Vážení diváci, dneska je 7. června 2024, 18.48. A spika máme klasicky na Moskevské. Ahoj Vrnko. Jelikož dneska a zítra probíhají volby do Evropského parlamentu a zároveň je noc kostelů, tento myšmaš se bude jmenovat Volby do EU a noc kostelů, v závorce datum, měsíc a rok. A vyrážíme. Už máme takový letitý zvyk. První půjdeme do základní školy u Vršovického nádraží. Tam mám já volby. A tady máte volební obálku. Samozřejmě, že vám nebudeme říkat, koho budeme volit. Je to naše věc, ale říkali jsme si, že využijeme tuto možnost, aby jsme aspoň svým hlasem ovlivnili dějiny. Jo, svatostánek Bohemky. Jsme na Vršovické. A vydáme se jednu stanici tramvají. Pojedeme 19. na nádraží Vršovice. Tak vyjíždíme a je to jenom jedna zastávka. A jsme tady. Minulou sobotu jsem na nádraží Vršovice a depo Vršovice natáčel video, které určitě uvidíte. Jsme v parku Jiřího Koláře. A tamhle je ta škola, kde Verunka hodí svůj hlasovací lístek. A jdeme dovnitř. Dokonce si tady už můžete koupit něco na zub. Ne na zub, to jsou školní potřeby. No. Což znamená, že půjdeme po schodech. Poskládáme abecedu harampádí. Co tu máte, kamarádi? Pěkné schody. A je to tady. Ty asi nejspíš tamhle do té zadní místnosti. Varenka se připravuje. A tamhle v té místnosti 185 odevzdá hlas. Verunka jde na to. Máš odvoleno? Ano, Aňoušku. Tak my teď budeme pokračovat. Jak se ti líbí tento park? Ano, je hezký, Aňoušku. Mně se také líbí. V Havlíčkových sadech, alias Grelbovce, jsme také byli minulý rok. Můžete se podívat na toto video. V Lidlu jsem koupil obloženého krosanta, Verunce také. Ano, ano, to je hodně. Váží diváci, dobrou chuť. Ale vypadá nádherně. Dříve než půjdu volit, se ještě podíváme do tří kostelů. A měli jste to i se štěkotem psa. Mm.
A jako první bude kostel svatého Mikuláše. A jdem se podívat dovnitř. Tamhle máte Kristuse, a velice se líbí, tamhle Panna Maria. Vážení diváci, viděli jste kostel svatého Mikuláše. A tak to vypadá zvenku. Není moc velký. Ale běžně se tam nedostanete. A my pokračujeme do Husova sboru. Tam vidíte vršovický zámeček. Dneska to funguje jako domov důchodců. A tam už vidíte věžičku Husova sboru ve Vršovicích. Tady probíhá komentovaná prohlídka. Tady je vrnka. A teď se půjdeme podívat dovnitř. Máme architekt, který v té době připravoval projekt kostela pro Československou církev. Dobrý den. Tak jste viděli vše podstatné a budeme pokračovat. Teď jsme na Moskevské ulici a tamhle tím směrem je kostel svatého Václava. Čechovo náměstí znáte.
A jdem se podívat dovnitř. Máte to i s kulturní vložkou. Viděli jste kostel svatého Václava a teď půjdu odvolit. Přece jenom ten kostel je krásný.
Tak půjdeme dovnitř. Možná, že jsem to v nějakém videu zmiňoval, ale jsem do té školy jsme chodili na základku. Ano, ano. A jdeme odvolit. Odvoleno. Vidíte, to taky zvláštní pocit se po tolika letech vracet do základní školy. Děkujeme. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou. Vážení diváci, odvolil jsem a toto je z Myšmaše vše. Doufám, že se vám video líbilo a při další bláznivé akci s Verunkou a se mnou na viděnou a naslyšenou. Mějte se pěkně, ahoj.